Simon Baczyński wygrała w 3 latach. Bohužel Honza, ale řekne nám něco o počasí. Rádio Čas, počasí na Moravě. Chyba zhruba tři. Dobrý impuls, to je 88, ne? Ano, nic. Orion. Zde jsem měnil ty kondenzátory. IV. Položil základní kámen dnešního Karlova mostu přesně před 660 lety. Detaily ve zprávách. No, to by se uhlasilo. Takže záměr se zdařil. A radio je celkem citlivé. Zprávy radiožurnálu a Jana Gulda.